Buchta máme zasloužený i cený 3 body, jak hodnotíš dnešní utkání proti Mladé Boleslavi? Tak ze začátku to bylo takový upochtěný, nervózní i z naší strany, protože jsme doma i poslední jako zápasy se nám moc nedařily výsledkově, takže to bylo vidět na té hře, ale pak jsme si pomohli tím, že jsme se vlastně dostali do hry jednoduchýma věcma a jsme rádi určitě, že jsme vyhráli i kvůli fanouškům a my jsme nerozdávali v domácím prostředí body. My jsme vedli 1-0, potom jsme trošku zbytečně inkasovali gól na 1-1. Bylo důležité, že jste se tím nenechali rozhodit a že jste vlastně se udrželi v tom tempu a pak dali gól na 2-1. Tak na chvíli nás to zmrazilo, ale nechtěli jsme se nechat tím nějak nadlouho rozhodit a furt jsme si jeli tu svoji účelnou hru. Samozřejmě nějaké chyby tam byly, to tam budou vždycky, ale podržel nás golman, ať už je v bráně Kovy nebo Kořen, takže vždycky nás drží golmani, což je super. Potom se nám povedly i speciální týmy, že jsme dali gola v přesilovce, ubránili jsme jejich přesilovky, takže i to nás dostalo do hry. Dneska to byl vlastně souboj nejlepšího týmu na oslabení a na přesilovky. Oni mají 34% úspěšnost, my jsme měli jenom 2 tresty. Je to přesně to, jak má ten zápas naší strany vypadat, protože v minulých zápasech nás to asi stálo nějaký body? Jo, tak nechtěli jsme do toho zbytečně pouštět, protože jsme o týhle jejich silné zbraně věděli. A i ty 2 oslabení jsme ubránili, což bylo super a jak říkám, to nás dostalo i taky do hry, pozbudilo nás to a byli jsme za to rádi. Ty jsi dneska skoroval, velkou radost to měli Míra Forman, vám to dneska opravdu sedlo, jak se ti s ním hraje? Já vím, že jste velcí kamarádi, jste spolu tady hodně dlouho, tak jak se to užíváte teďka? Tak nás teďka trenéři dali spolu nějaký 2 zápasy dozadu, takže ta spolupráce ještě není po těch letech taková, jako bychom si představovali, je tam na čem pracovat, ale je vidět, že jsme nějaký zápasy spolu odehráli a je určitě na co navazovat. A říkám, vždycky je co zlepšovat a s Mírou se mi hraje výborně, máme tam teďka skvělého centra najmiče, který nás doplňuje. Takže doufám, že si to sedne a budeme kolejna dál pomáhat týmu. My za sebou máme teďka 1/4 základní části, máme slušných 25 bodů, některé zápasy úplně nevyšly, ale lze to hodnotit zatím pozitivně? Tak určitě je na čem stavět, jak říkám, těžko se teďka hodnotí, protože projev posledních zápasů prostě nebyl dobrý, ale doufám, že teďka je od čeho se odrazit a budem dál sbírat body a budem se šplhat ty tabulku. Taková poslední otázka, trošku osobní na závěr, vy jste teďka přes měsíc už doma 4, tak jak si to užíváš, projevuje se to třeba na tom, že hraješ trošku s volnou hlavou, že trošičku kluci říkali, co už děti mají, že se to opravdu projeví pak i možná na tom hokeji? Tak je to určitě velká změna. Když byl člověk mladší a vlastně neměl ani tu rodinu, tak se vlastně zaobíral víceméně furt jenom 24/7 hokejem, že když se něco nepovedlo, tak to měl další týden v hlavě. Teďka vlastně přijdeš domů a čekají na tebe 2 děti a manželka, takže je to určitě v tomhle jiný a je to super, je to krásné.